Co to do prdele? Vítejte na naší bažinový tour 2014. Kurva, už zase. Každopádně, zdravím u další části naší Let's Play série na hru Zaklínač. A říkal jsem si, že když jsme teďko zpátky v bažinách a kompletně to tady kontroluje Salamandra, tak bychom mohli začít tak trošku zlehka, takovou raní, příjemnou, ne extra zátěžovou, ale prostě takovou dobrou na protažení rozcvičku. Takže jsem se rozhodl, že si tady natáhneme celý tenhle skurvený salamandrácký tábor. Když byste na něj šli, když byste se zeptali kohokoliv tady v bažinách nebo ve městě, tak vám řekne, že to je zasraná sebevražda tohle udělat, ale já bych spíš řekl, že to je sakra efektivní cesta, jak to udělat. Takže tady jsou jenom dva možné výsledky, buď to bude epický fail, nebo to bude epický vítězství, a já bych preferoval samozřejmě tu druhou možnost, takže uvidíme, jestli můj skupinový styl mi zajistí brutální vítězství. Teďko očekávajte brutální dropy FPSek. A taky samozřejmě nepřátelských končetin a všeho. Flawless victory. Tak tohle bylo nádherný. Tohle bylo nádherný. Cože jsme to tady dostali? Diplomacie a lov, úkol? Já myslím, že jsme totiž... Jo... Zabil jsem Rolanda Blenheima, vůdce místní buňky Salamandry. No, to šlo rychle. Nějaký vyšetřování, to mi můžete políbit prdeli, já tady prostě vymlátím celý tábor a je hotovo, co se s tím budeme srát, že jo? Tak teď jenom který z nich to byl, protože to se bude trošku těžko hledat. Tak, který kreten by to tak mohl být? To bude muset být nějaký speciálně odděný, hlavně u sebe budeme mít speciální věci, podle toho to poznáme. A prstýnek to se bude hodit, to sice nepovažuji jako speciální věc, ale kde ten čurák? Ježišmarra, nemůžu chcípnout nějak spořádaně, aby se to líp hledalo. Můžeme to muset dělat těžší po smrti. Tomu se říká opravdový zmrt. Takhle poznáte opravdu sráče. Když víte, že vám dělá problémy i po tom, co už prdí do hlíny, tak je jasný, že tady je někdo opravdu opravdový hajzl až za hrob. Doslova. Takhle kurva. No tak to si děláš prdel. Já tady někde mám úkolový předmět, který vážně potřebuju najít a jo, oni tady ještě některý jsou, ono, jasně, oni totiž ztratili zájem, když viděli, že běžím až moc velkou vzdálenost, tak už se jim nechtělo běžet těch 20 metříků, protože by se ještě zapotili a to samozřejmě je neoblíbená kratochvíle zdejšího osazenstva a já nechápu, proč mi nejde navázat kombo teďko, takže na to asi seru a spíš... Výborně, teď jsem si rozházel ty meče úplně všude, to jsem rád. To mi pravděpodobně určitě usnadní hledání. Ty vole, ale který z nich to bude? Někde tady musí být ta jeho mrtvola, já ji vážně nutně potřebuju najít, jinak nesplním hlavní úkol. Kurva, fix, a oni ani nebudou... Počkej, tadyhle ten jediný nezmizel, tak to bude on. To prdele! Kdyby aspoň to bylo nějak označený, ta mrtvola, jenomže tady jsou ostatky, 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 úplně všu... Ty vole, si připadá jak babka kořenářka, akorát, že já jsem babka... Mrtvolářka, tady sbírám. Ty vole! No jeden z nich to musel být, protože mi to napsalo, že jsem ho zabil, takže... Tak tohle to bude opravdu zajímavý. Tohle to bude opravdu zajímavý. Ha! Bingo! Tohle to je on. Vrkodlačí hněv, Glades královskou pečetí, to je ten padělaný a ještě tady zašifrovaný dokument, který budeme potřebovat. Mohu se zabývat dalšími stopami. No tak tím samozřejmě se Geralt snaží říct, že se snažíme teďko... Můžeme se zabývat dalším kosením těch salamandráků, který tady ještě v bažinách jsou naživu, což je takovej stav, ve kterým je rozhodně nechcem. Hupla! Dalo by se říct, že tenhle plešhoun z toho mýho skillu, jak jsem tam vymlátil všechny jeho kolegy, tak z toho doslova ztratil hlavu. Nicméně, to bychom měli teda tenhle ten úkol a teďko ještě to bude chtít splnit, když už jsme tady, tak čas sklizně. Protože cihláři jsou tady na třech místech a oni je tady nutějí sbírat ten dvouzubec určitě, protože z něj chtějí dělat FED, stejně jsem jako řekl, já jsem ho prodal na FED, tak oni si řekli, že to není vůbec špatný nápad a chtějí tady okopírovat moji metodu,
Takže z obchodního i z morálního hlediska bude dobrý tady vymítit konkurenci, doslova. Tak pojďte, debilci. Pomocník dozorců. Ježiši. Oni tady jsou jenom 4 chlapíci, to je docela ubohý oproti tomu, co jsem měl před chvílí, ale nebudu si stěžovat, vyřídíme to, co nejrychleji to půjde a posuneme se zase dál. Ještě bych se mohl stavit na vyverní ostrůvku, protože na vyverní ostrůvku je jedna přímo obrovská vyverna. Ježiši. Hezký. Tak, můžeme si pokecat s cihlářema, ty budou nadšený. Právě včas. Vraťte se domů. Ať tě nikdy nepostihnou sucha. Než půjdete, chci slyšet vše, co víte o salamandře. Nutí nás sbírat bylinky, asi na festech, aspoň co jsem zaslechl. Je tu víc skupinek, jedna je v jeskyni. Salamandra kšeftuje s drogami. Mají pořád větší a větší ambice. Díky za informaci. Vraťte se domů. Pořád větší a větší ambice, ha? Teď to jsem zvládal i já obchodovat s drogama, to není zase tak obtížný, Geralte. Nedělej tady svatouška, ty jeden parchanty starý překupník tady nosí fistech po kapsách a ještě říká, že ambice, jo. A ještě, aby mě nikdy nepostihli sucha prej. To záleží, jestli to myslí tak, jak si myslím, že to myslí, anebo, no, vzhledem k tomu, že poslední 3 párty mi tady chcalo opravdu vydatně, tak myslím, že sucha mi rozhodně. O, výborně, bahení rostliny, to si přečteme, to bude určitě zajímavý traktát. Takže to nám dovolí nějaký, o, lístky kozího pisku, to se bude hodit na ten vlkodlačí úkol, poněvadž tomu milému, ona bude muset Carmen, bordel mama, udělat z lístku kozího pisku takovou sušivou košilku, ve který ten vlkodlak pak půjde chrápat a neměl by se proměnit, což samozřejmě nebude fungovat, protože to už zní jako kokotina, ale ty lístky samozřejmě budu muset sbírat já, takže bych se po nich zrovna mohl poohlídnout, jelikož já nevím, jestli že nějaký vůbec mám. To jedině, že bych je koupil nebo někde lootnul a vypadá to, že jich mám přesně úplný hovno. No výborně, královská vyverna. Konečně kurva výzva, vlítneme tam na ně. Vezmeme jednu, vezmeme druhou, vezmeme i mou. Oni tady, to je Bloodweiser, ha? Ještě oni sem přijítnou i normální vyverny, tak pojď mrcho. Z tebe potřebuju totiž trofej, za tebe budou za tebe budeme 600 a 600 to je sakra dobrý plat. No tak, neutíkej, když se s tebou bavím, já vím, že smrdím, ale to je otrava, přísahám, to není, že bych si nemil boty od té doby, co tady šmajdám z druhé kapitoly. Tak, moa už padnula, tadyhle, co se mě tak bojí, já chápu, že už je tady jenom poslední, ne, ještě není poslední, co to přežila, ale... Já nechápu, co kurva dělají. Oni možná panikaři kvůli tomu, že už jsem tady zabil jejich královničku, nebo kdo to byl. To bych jako samozřejmě taky hnedka vzal křídla na ramena, nebo jak to dělají. No, má plný život i skoro, takže jenom odlítne. I tady budu muset chvíli mlátit. Výhoda na těch velkých vyvernách, na těch královských je, že do nich můžete už jebat, jak vidíte, silným stylem a nemusíte je kuchat tím rychlým. Ne, že by se to nějak urychlilo, protože mají trošku víc životu. Ale je to zase příjemnější, je to taková hezká obměna. Kdybyste je mlátili tím rychlým stylem, tak tady pravděpodobně budete do rána. Tak vezmeme z nich vajca. Myslím jako ty vajca, který snášejí, ne ty vajca, který jsou to ty vyverny, takže by to nefungovalo tímhle s tím stylem. Tak já si tady vezmu trofej. Hoho je. To je hezký. Tak tady mám tu spodní čelist, či co? Ono tam bylo sice napsaný hlava a potom tady Geralt má za opaskem jenom čelist, no ale tak co? A ještě se tady potuluje takovej velký volk, ze kterého můžete taky dostat jeho skalpík. Akorát, že já mám jenom vlastně jeden slot na tu trofej, takže já i kdybych ho teďko zabil, tak se pak sem budu muset vrátit pro tu jeho mrtvolu a to bych si musel zapamatovat, kde jsem ho přesně zabil a no prostě mnohem lepší bude, že... Počkej, je tady někde kozí pisk? Kde jsou ty pisky? Sakra. Tady asi ne, oni budou někde dál v bažinách. Já teďko, jo, zrovna skočíme k druidům, protože se jich potřebuju zeptat, jestli nemá nějakou mastičku na, no, na hemeroidy, to je pro mě, pro Geralta, a pak hlavně ohledně toho, jak by se dala vyléčit ta likantropie pro tu Carmen, já si už nazbírám rovnou ty kozí pisky, myslím, že jich potřeba asi 5, nebo, já vážně nevím, jak z 5 lístků jako utká košily, jo, ale to není kurva můj problém, já to prostě jenom nazbírám, tak já tady budu takhle držet ten rychlej styl, ačkoliv nepůjdu do souboje, protože vidíte, že ten sprint je o dost rychlejší, jak jsem říkal. Geralt, do prdele, řekl jsem, že ten meč teďko bude venku. Normálně nemáš vůbec problém čachrovat s tím svým mečem a ukazovat, jak je dlouhý a víte, o čem přesně mluvím.
Z toho potom ztrácejí hlavou zase pro změnu slečny. Na rozdíl od tej plešounů ze Salamandry, ještě jeden. No to najdeme po cestě zpátky. Nejdřív kecneme s druidama, který z nich má ty mastičky. Tady musí být nějaký zdejší mastičář. Tak, který Hierofant to... už se vrátil. Určitě s tebou bude chtít mluvit. Oh, Hierofant je tady. Tak já chci mluvit taky s ním, takže to je vzájemný. Buď vítán, poutníku. Buď zdrav. Šálí mě na stará kolena zrak? Nebo je to Geralt, proslulý bílý vlk? Osobně. Odkud pak mě znáš? Hodně jsem o tobě slyšel od našeho společného známého Myšilova. Ztratil jsem paměť. Na Myšilova si nevzpomínám. Škoda. Možná bych ti dokázal pomoct, kdybys u nás pár let zůstal. Rád bych, ale mám nějaké neodkladné záležitosti. Bílý vlku. Takže... Poslala mě jedna žena. Její milý se mění ve vlkodlaka. Chtěla by ho vyléčit. Jsi přece zaklínač, ne? Ty bys měl vědět, jak se léčí lykantropie. Ztratil jsem paměť. Kdysi jsem nejspíš věděl, jak prokletí zlomit, ale teď jí pomoct nedokážu. Mně už paměť taky moc dobře neslouží. A způsobů léčby lykantropie znám hned několik, ale žádný jsem osobně nevyzkoušel. Co nějaká kouzelná medicína, elixír? Neumím ho připravit. Musel by ses zeptat nějakého zkušeného alchymisty, ale slyšel jsem, že na transformační prokletí je dobrá košile z kozího pysku. Vážně? Je tady precedens. Bratři proměnění v labutě, nebo to byly divoké husy? Přines dívčině listí kozího pysku. 5 listů by mohlo stačit. Ať z nich utká košili a její vyvolený musí v té košili prospat noc. Díky za radu. A je ještě jeden lidový způsob. Stydím se o tom zmínit, ale říká se, že čistá, nezištná láska dokáže změnit netvora v člověka. Děkuji, budu si to pamatovat. Na to nezapomeň. Lykantropie je nemoc, která proniká stále hlouběji do srdce. Než se pokusíš sejmout kletbu, musíš najisto vědět, že ten vlkodlak zůstal v srdci stále člověkem. Proč? Pokud ne, pak i po vyléčení bude vraždit lidi a zůstane stále krvelačnou stvůrou. Chápu. Zkusím zjistit, kdo je tím vlkodlakem. Bílý vlku. Ha, no, furt lepší love story než Twilight, to rozhodně, ale proč na jednu jedinou větu se mu najednou změnil ten hlas na magistra? Slyšel jsem to dobře? Co to kurva bylo? To byla nějaká dabovací chyba, nebo... To jsem teďko jako nepobral, ale jinak moc hezký mindfuck. A tak pán slyšel, že kozí pisk zabere, jo? Pán slyšel, tak to je kurva úžasný. V bažinách se objevili banditi. Stromy mi vyprávěli, že si je pobil do posledního. Jsme ti velmi vděční, vlku. Zbohem. Tak, to jsem rád, že aspoň máme tady lidlecty. Tak, je tady někde kozí pisk? Oh, hele, vypadá, co to? Jo, tamhle až je, to bude někde, tamhle jsou ty vlci, možná, že mezi nima bude i ten velký. I když tady asi ne, tyhle jsou jenom ty okrajový. A ten velký se toulá, buď, pokud vím, co si pamatuju, tak myslím, že se potuluje buď někde na nějaký tý křižovatce, a nebo okolo pohřebiště golemů, a to by mělo být někde tady blízko, a myslím, že jsme ho tam nezahlí, takže my jsme měli být OK, protože teď zrovna ho nechci kuchnout, já si pro něj pak dojdu. No nic, tak teďka už nás nedrží nic od toho, aby jsme vlítli do té jeskyně, zmasakrovat tam ten druhý tábor z těch tří. Teda pokud se ten hlavní nepočítal jako jeden, ale já myslím, že ne, oni je tam držej na třech místech a tam v tom táboře tam nebyl někdo, kdo by jim tam sbíral. Ten dvouzubec na feťáček. Možná by bylo výhodnější je nechat nejdřív vyrobit všechen ten fistech, potom je zmlátit a sklidit ještě větší profit. To by se rozhodně vyplatilo, protože... Oni jinak nebudou mít ty vesničani na to, aby mi zaplatili, že jo, za to, že já tady nastavuju krak, takže by to bylo výhodný. Aha, výborně, kikimori. Ty potřebuju zmátit, protože už jsem si koupil potřebnou literaturu na to, abych získal jejich pařáty, takže už nic nedrží od toho, abych je tady zabíjel s čistým svědomím. Tak, hezky na jedno kombo 215 zkušeností, co víc si přát, topivce na zem, zabodnout do... kamkoliv. Já
bych normálně na tohle to sral a prostě bych běžel dál, jenže problém je v tom, že tyhle ty vokatý svině mě nenechají tu mrchu vybrat a já potřebuju ty její ingredience, abych mohl za veleradem doběhnout a mávat mu s tím před ksichtem a schrábnout si odměnu z městského, z městský pokladničky, takže výborně, já ani nevím, kolik jich potřebuji a kolik jich mám, ale něco málo už bych asi měl mít, škrtátko nebudu potřebovat. Prozatím, protože už mám většinou to igni a to škrtátko je jenom v těch zónách, kde nemůžete zrovna útočit. Tak ještě jeden kozí pisk, nebo už je mám? A už jich mám 5, a tak pro jistotu, kdyby náhodou, že jo? Může se prostě posrat ta košilka a bude potřebovat novou, to musí stačit stejně. Seru na to už. Jdeme do jeskyně. Tady si myslím, že když vymlátíte tu jeskyni, poprvé tam jsou salamandráci a potom když tam jdete znova, tak se tam začnou objevovat kuroliškové a že jich tam je fakt hodně a je za ně snad 1000 zkušeností. Takže když tu jeskyni jednou proběhnete, tak vám to dá třeba v pohodě level, takže já myslím, že bych to tam potom mohl jít. Tak počkejte pánové, já si jenom tady musím správně nacvakat mečíky. Ježišmarovi, tady pracujete. Lisovlávky tady sklíze, já jsem si to myslel. To potom budu muset taky udělat kvůli úkolíku. Budeš litovat, že ses kdy narodil. Je zajímavý, že ten pomocník si tam jen tak jako čeká do té doby, dokud jeho kolegu úplně nekuchnu na totální sračky, dokud mu nepodseknu nožičky, nepodříznu krček, tak on tam v pohodě si tam zapaluje brko nebo... Konečně jsme zachráněni, pánové se nad námi smilovali. Jste volní. Slyšíte? Vracíme se domů. Než odejdete, řekněte mi, co víte o salamandře. Drželi nás v táboře, skupiny víc, jedna by mohla být na staré mítině dřevařů. Děkuji. Vynikající. Tak a teď ještě by tady někde měl být ten malej kluk. Tady to je on. Posel od pánů mne zvedá z kolen a trhá mé řetězy. Ty jsi to ztracené dítě od cihlářů. Sedím na cizím pobřeží, pláču a vzpomínám na vlast. Takže tě neunesli ani druidové, ani driády. Požehnání budiš, kdož pozvednou meče proti mým nepřátelům. No dobře. A teď padej domů. Kdo je mocnější než pánové? Správně. Běž. Ty jo. Tak malej a už takovej filozof, anebo možná bohužel prostě spadnul na hlavu, nebo byl lehce vymitej tou jejich rybolickou propagandou, to se taky stává takový hnusný. Se bude hodit. Tak, to děláme se ještě tady, no jasně, vždycky klikneme na hlavičku a Geralt dojde k tělíčku a už tak prostě chodí. A já myslím, že tady, když půjdeme dál do té jeskyně, tak by tady měly být ty kuroliškové, aspoň trochu by jich tady mělo být. Takže to samozřejmě, jestli tady jsou, jak si nemůžu nechat takovou příležitost ujít, jelikož nějaký zkušenosti návrh. O, výborně! Tolik kurolišků! Tak to je jasný level. To už mám teďko zajištěný. Já je naženu hezky všechny k sobě, abych zase skupináčem Geralt, nedělej furt ty piruetky. Skurvená baletka. Pojď sem. Tak, všichni k noze. Můžem? Můžem. No? Já bych řekl, že jako super rychle vyřešený, nafarmený a zkušenosti jako rozhodně luxusní. Teď ještě z nich seberme pírka, ty potřebuju na smlouvičku. 3 by měly stačit, myslím. Geralt, té vole. Tadyhle z toho Magora. Kam to kurva zase? No proto. Aha, tak možná, že jich bude chtít víc. To by mě nemělo. A výborně, tak už to máme. Tak, tím je to vyřešený, tady si můžeme ještě nabít znamení, ne, že by mi to moc pomohlo, tady. Vlčka nepotřebuju, ale což? Hele, tady ještě někdo mrtvý. Tahle to je další. A myslím, že tady dál by ještě měly být. Ještě pár exemplářů, který budu moc... No jistě! Tak ne, že pár, ono jich tady bude možná i víc. No jo! Jak říkám, tahle ta jeskyně, to je prostě skurvený farmfest. Tady si můžete nabrat... Za prvý tady jsou úplně všude lisohlávky, o kterých nemám záznam, takže se tady nemůžu sfetovat úplně až do Aleluja. Amsterdam totální. Ale na druhou stranu, ty zkušenosti, kolik za toho je? 700 za jednoho, tak to není tolik, kolik jsem myslel, že to bude, ale stejně. Když se podíváte, jakože za nějakou splněný úkol dostanu třeba 1000 nebo 2, tady to mám, tady mám 4 nebo 5000 za to, že...
No tak ale počkej, tohle je lizohlávka a tohle jsou neznámý byliny, to mi trošku hapruje, že jako tohle je nějaká ta speciální. Je to bude ta příběhová, jo jasně, tak ji zrovna vezmem, protože to budeme potřebovat na hlavní úkol. To je jenom moje maskování, samozřejmě, že to potřebujeme na to, aby jsme se sjeli jak dogy, ale říká se tomu úkol. Ještě tady jeden, co ty tady kurva děláš? Jo, oni se vyhejbají, když na ně jdu silným stylem. To jsou ale malí slizký parchanti. Tak, to jsme měli, nemám čas ho vybírat, jdeme osvobodit, jdeme... No nic no, už prostě je trošku pozdní hodina, takže se mi plete jazyk, to se stává. Tak, problém je vyřešený, jeden zkušenostní bod, to mi rozhodně přidá. Ten Varenův sarkofág, to už jsme prohledávali, to je jasný, tam byl jeden ten Sephiroth, takže tady nic novýho nebude. Nebo ano? Jsem myslel, že by mohlo být aspoň překvápko nebo něco, ale... Ježišmarja, procházení menším černým otvorem. OK. Tak, vyběhneme ven a půjdeme osvobodit... Jo, půjdeme osvobodit teda tu poslední skupinku, pak to ohlásíme tý Vasce, tím splníme... tu část hlavního úkolu tady na Blatech a ještě budeme moc oznámit, že jsme našli i toho ztraceného kluka a budeme se moc přesunout do chrámové čtvrti. Tam budeme muset udělat podobnou záležitost, taky vymlátit tu salamandra, jo, oni jsou tady na tom, na starý mítině a ta je tímhle s tím směrem. Jo. Tak, správný meč připravit do správný sprintovací pozice. Takhle to jde krásně, takhle to jde hezky od ruky. Protože to prozkoumáme, zrovna se ji nafarmíme na těch kuroliškách, budu mít zkušenosti, budu mít postup v hlavním příběhu, takže to půjde. Tamhle je truhla, co to? Tady si někdo schovával zásoby. Tady budou něčí doživotní zásoby zlaťáků. Výborně, celých 12, no jo no, víš, někdo spoří. Kdo šetří, má za tři, pánové. Tak už to vytahuj, Geralte, dělej. No vyjde. Musí si zkusit a je potom. Ne, tohle Geralte. Ježiši, už zase. Ty jsi ale teda zasranej řezník. Ten skupinový styl je strašně silný, jako když jste viděli, že jsem vymlátil celý ten tábor, tak to by nebylo možné, kdybych je mlátil jednoho po druhém, ale díky tomu skupinovému stylu, kde on rozseká nás sračky všechny okolo a čím víc jich je, tím lepší ten efekt. Díky pánům, náš zachránce. Jste volní. Jak se ti odvděčíme? Co dělá salamandra v bažinách? Založili si základnu ve starém táboře nelidí. Jsou jich mraky. Budeš na ně potřebovat armádu. Pokud tam vlezeš sám, bude to sebevražda. O, vážně? Děkuji. Bude to sebevražda. Tak to v tom případě jsem chodící mrtvola. Tady, živoucí důkaz toho, že to není sebevražda i bez armády. Já jsem tak dobrý. A oni mají u sebe docela dobrý peníze. A ještě k tomu jí prst. Motherfucker. Ty zlatý rukavičky mě pěkně nasraly, protože jsem za ně vysolil stováček a ještě k tomu mi byly úplnýmu hovnu, teda za to si můžu sám, protože jsem to posral, ale stejně. Tak, tady je něčí hlava, ta patří, jo, k tomuhle tělu, to už jsme vybírali. Tadyhle ta zajímavá pouza, to je jasný. Ještě někdo mrtvej? Myslím, že byly čtyři, ale to se mi nechce hledat, kde je zbytek. Takže, máme to komplet? Myslím, bychom měli mít, že jo, měl bych si pohřovit po... No nic, vypadá to, že s mým komentářem to už bude opravdu těžký s touhle, v téhle pozdní hodině, protože se mi docela solidně plete jazyk a já si musím napít. Já si musím trošku tady, co to tam dělají ty Balagwizři, jsem tam viděl zapálený oheň, to jsem nevěděl, že ty sráči umějí za... Geralte. To je tragédie, když už i Balagwizři vědějí, jak zapálit pořádný fajrák. Je na hovno, za chvíli budou zapalovat mokasíny a to potom teprve budou seriózní sračky. Jinak ještě mám tady dokonce i zakázku na archespory, jenomže já nevím, kde přesně bych je našel. Předtím jsem je našel tady na těch cestách, ale to tady byly v noci jenom. V noci jsem na ně měl docela dobrou kliku a já tady většinou v těch bažinách moc v noci nejsem, protože z toho mám docela strachu přímě. I teďko, protože je to prostě takový... Hnusný je všechno, ale asi to budu muset risknout kvůli tomu.
kvůli tomu, abych tu zakázku splnil. Samozřejmě to není nutný, je to pár zkušeností a pár drobáků navrch, který ani nevím, jestli využiju, protože už teďko mám skoro 5 litrů a koženici mám koupenou, takže pak akorát budu kupovat meč za 3 litry. A no prostě, myslím, že ty moje peníze by mi měly celkem dobře stačit. Co? Osvobodil jsem cihláře. Řekli mi o tom, co Salamandra dělá. Díky, bělovlasí. Tvoje odvaha nemá hranic. Chceš-li bandity porazit, promluv si s Hierofantem v háji. Droidi Salamandru sledují. Udělám to. Už vím, jak tě odměním. Tvé budiš požehnání vodních pánů. Je ti dovoleno vykoupat se v posvátných baheních vodách. Jsem opravdu poctěn. No to je kurva vynikající. Cože? Nesplnil si u... Co? Jo, jasně, protože tady když uděláte tohleto, tak musíte jí nejdřív říct, že jste osvobodili to děcko a pak až teprve tenhle úkol. Což pokud se ptáte mě, tak je to úplná totální kokotina, protože teďko jsem ho vlastně jakože, ho mám jako nesplněnej, i když jsem ho splnil, ale... A na to seru, tady zahodíme růže, takhle, naštvaně. To jsou růže, to mě poser. Co mi to, co jsme to dostali? Hymny šílenství a zoufalství, to zní zajímavě. Juuu, zápisky. Jo, jasně, bestiář Dagon, Dagonův slis, to se hodí. To se bude hodit do 4. kapitoly. A co jsem to chtěl teďko udělat? Máme si prý dojít za Hierofantem a... Počkat. Já totiž... My jsme to v podstatě vyřešili, protože my jsme měli jít za tím Hierofantem, aby jsme zabili toho, jak on se jmenoval, toho Blad něco, prostě toho chlápka, kterýho jsem tam hledal asi půl hodiny mezi těma my jsme vlastně tou hromadou rozsekaných těl v tom hlavním táboře, protože ta hra nepočítala s tím, že tam někdo jako já takový kokot vlítne a prostě je tam rozseká na sračky, takže my bychom došli za tím Hierofantem, on by si vzal svoji vyvernu, my bychom je vylákali na takový smluvený místo, tím, že bychom jim jako poslali ty lisohlávky, že... I musíme říct, že jsme objevili nějaký nový tajný, prostě nějaký nový shit a oni tam přijdou na to smluvené místo, bude jich míň a během toho tam ještě s Vivernou a s tím Hierofantem kuchneme vlastně toho vůdce, sebereme mu ty dokumenty a tím se to tady celý vyřeší. No, jak vidíte, tak já jsem to trošku přeskočil, protože jsem rozjebal celý ten tábor, s čímž se tak asi nepočítalo úplně, ale je to taky legitimní metoda, jak jste viděli. Chce někdo převést? Ano, 100%. Co? Takže teďko uděláme to samý v chrámové čtvrti, což by nemělo trvat takhle dlouho, protože tam pokud vím, tak je to tam jenom jedno stanoviště, akorát nevím, jak dlouho bude trvat, než ho vyčmuchám. I když já vím, kde je, a pokud vím, tak by tam šlo jít rovnou. To bychom mohli zkusit. Mohli bychom to taky zkusit vochcat stejně jako tadyhle ten úkol, že bychom, protože teď máme jít si jako promluvit se Šémkem ohledně toho, kde to teda je. A on nám to potom řekne, vlítne tam, no ty jeho jednotky tam nevlítnou, samozřejmě, že tam půjdu zase já a oni tam přijdou teprve, až když já všechny odklidím a oni si tam přijdou jenom pro mrtvoly a pro penízky a pro svou slávu, aby se pak mohli naparovat před slečnama tady v přístavu, ale... Ale zkusíme toho Šémka vynechat a podíváme se tam... Možná mi řeknou prostě jenom, abych šel do prdele, ale možná řeknu já jim, aby šli do prdele, rozsekáme mečem a bude pokoj. Já sakra, já jsem nenašel ten prstínek pro toho zoufalého kupce, no tak to jsem ale hajzlo. Ale to se stává. V tom případě to zkusíme, já tady teda jenom, kolik je hodin? Jsem myslel, že kdyby bylo 12, tak bych šel odevzdat ještě jeden vedlejší úkol, ale... Prostě jednoduše mi zrovna tady lesta konstelace času zrovna... Nepřeje, takže na to seru. Protože já bych tady meditoval kvůli 50 orénům a pár zkušenostím zas tak hluboko jsem ještě neklesl. I když... To je docela vtipný, když to říká někdo, kdo za chvíli zase poleze do těch posraných stok. Co se dá dělat? Tak už prostě... Jednou ve sračkách, pořád ve sračkách. A nebude to jiný. Nebude to jiný do konce hry. No... Jo, na konci hry to bude ještě na úplně novým levelu. Tak, jinak teda to jde dost dobře, ten hlavní úkol, teďko vyřešíme tu část v chrámové čtvrti a pak už se půjde na tu prakticky finální, která je, no ne úplně finální, ale pak jdeme do té obchodní čtvrti, kde to budou fakt masak... Já jsem nešel do té tajemné věže!
do hajzlu, ale on se tam dá teleportovat, on už mi dal ten, mám ten teleportační krám, že jo, mám ho tady někde, takovou tu věcičku, která mě rozloží, ne, lysohlávka mě sice rozloží, ale v trošku jiném slova smyslu. teleportační krystal, mám ho, protože tohle z toho nás rozloží na 1000 malých kousečků a tyhle z ty malý kousečky potom budou cestovat galaxiema a složej se na jiném místě. Tak, já jsem, no mohl jsem jít odevzdat tu trofej, ale snad si na to vzpomenu, až vylezu odsud. A teď hlavně musím najít ten správný vstup, protože Šémko by mi asi řekl za trošku snížku samozřejmě, protože je to takový sněhulák celý, má nos úplně bílej. Tak by nám řekl, kde je ta přesná lokace, ale když já už jsem taková kriminálka, zaklínač z Rivie, tak bychom to mohli zkusit vyšmerit sami. Já myslím, že by to mělo být, buď, ne, tam je, to je zajímavý. Myslím, že by to mělo být tady? Já jsem to někde, to jsou sprinty! Tady by to mělo být, že jo? Tamhle? Počkej, já myslím, že jo, možná. Já se potřebuji podívat. Jo, už tam stojí ty kreténi. To byla dobrá otočka, jak hezky skočil úplně do toho kanálku. Bych si tady mohl na chvíli zdřímnout, jenom kdybych, no, zdřímnout. Tyjo, ty zase banda hulibrků. Tak polezte všichni vy, bezpérový kokoti. Já se tady takhle jenom rozsekám tím skupináčem, jako vždycky. Tak, výborně, všichni pánové jsou v klidu. Zabodni ho. Ano, výborně, přes stěnu, to není žádná překážka pro zaklínačský meč. Jsme v pohodě, jsme v pohodě. Tak, já si tady na chvíli kecnu na prdel. Potřebuju, já si musím podívat, jestli mám kočky, ještě bych měl mít jednu jedinou, ale to samozřejmě nemusí stačit. Tak, dáme si tady výdrž semhle, jsou tady nějaký dobrý talenty, odolnost vůči omráčení je dost dobrá. Tak si zase dáme, protože když vás někdo omráčí, tak to je fakt hodně nepříjemný a prostě mě to extrémně sere. Tak já si ještě mrknu, jestli tady mám nějaký talent, který jsem si nedal, tohle. Tohle. Uvaříme trošku toho kreku. Ženský slzy se hodí, protože to odstraňuje ty následky opilosti, to si musím dát do zásoby. Jestli zase někdo dostane výborný nápad mě schlastat do sraček, tak budu připraven. A kočky, kočky, kočky. A měli bychom mít všechno, co budeme potřebovat na tenhle ten skurvený trip. A mohli bychom meditovat do rána. Nebo ne do rána. Aby mi to časově vyšlo. No a nevím, jak mi to vyjde. Já si to sice můžu naplánovat, ale stejně to poseru, nebo ne, že bych to já posral, ale prostě to nevyjde, protože nemám šanci vědět, jak mi to přesně dlouho bude trvat a do prděle! Moment, kluci, já si tady jenom potřebuji přeházet sračky v inventáři. Kde jsou vlaštovky, které jsem si vytvářel? Kde je ta srač? Neříkej mi, že se mi to vyházelo. No jistě, že jo. No jistě. Tak, pozor, kde jsou ty elixíry? Ty vole, kde jsou ty elixíry? Ty vole, to není prdel. To snad není pravda. Neříkej mi, že ty elixíry šly. Sebral jsem je. No nic, takže jsem si úplně zbytečně. No nic, já na to seru. Já tam prostě půjdu a je mi jedno, jestli něco mám nebo nemám, protože... Vypadni! Co je za tou mříži? Potom ti nic není, zmiz! Co děláte v kanálech? Co asi? Co jsi tak zvědavý? Chytáme krysy. A říkal jsem ti, jdi už do prdele. Soukromý pozemek! Jo, tak soukromý pozemek mi strž do prdele. Já si to tady vyřídím vlastní cestou, takže jak říkám, tadyhle to by měla... Neslyš... Mně... Soukromý pozemek! Kurva, ono to nejde. Takže jak bych je mohl zabít? Nemůžu je zabít, já na ně nemůžu zautočit, ani když mám tasenej meč. Kurva, tak stejně budeme muset jít za Šémkem. Já jsem ho chtěl vojebat a nakonec jsem byl vojeban já. Tím, že jsem přišel o svoje lektvary, tím, že jsem si tady úplně zbytečně vyházel. Ne, počkej, kočky se nastakovaly, no tak aspoň něco, ty ženský slzy a ty vlaštovky propadly, protože ty se tam nenacpaly do té mojí brašničky. Tak to je na hovno. No nic, co se dá dělat, odevzdáme teda v tom případě tady tu trofej Vincentovi, ten se z toho zase nasere do kalhot, až uvidí, co se mu přitáhnu za Sairite. Se zase bude stěžovat, že to akorát smrdí, ale stejně mi ty prachy dá, hajzl jeden. Cože? Co to dělá tady? Ono... Děláš si prdel?
Nebo já nevím, možná, že to na tom, až to bude nahraný na YouTube, tak to bude asi vidět, já se na to budu muset podívat, ale proč? Moje teorie je taková, že jak já jsem použil ten art, tak jsem to odhodil a ono se to baglo skrze stěnu. To prolítlo semhle a jedny ty ženský se si skončily dokonce tady. To snad není kurva pravda. No tak aspoň něco jsem zachránil, když už ne tu vlaštovku, která je asi nenávratně už v té stěně. Vynikající. Uchvatný, vynikající, světoborný. Já jsem teďko zrušil už zase zákony fyziky tím, že jsem poslal lektvary v lahvičce skrze stěnu z jedný, vlastně z jedný sračkový uličky do druhý sračkový uličky. No ty vole. To je úplný teleport, to je nádherný. Tak aspoň něčeho jsme dosáhli, i když mi to bylo k úplnému hovnu, to jsem fakt nadšený. A kam jsem to chtěl jít? Jo, k Vincentovi, jasně. Půjdeme k Vincentovi, skočíme za Šémkem, pokud bude chtít fistech, tak máme fistech, pokud bude chtít něco jiného, tak mu rozflákám tu jeho feťáckou držku. A máme tady ještě něco, co potřebuji vyřešit? Podíváme se, jestli je tady ta... Kolik je hodin? To už tady nebude, že jo? Ne, ono je teprve ráno. No jo, já jsem úplnej debil, já jsem zapomněl, že jsem tam chrápal, když jsem mixoval ty elixíry. To si už stálo za hovno. Je tady? Ne, není tady, je to jenom zahrnout. Tady by totiž měla, on tak by asi během poledne bych tak řekl. Tady totiž čeká taková ta kněžka jedna, nebo někdo takovej, která prostě jednoduše... Je tady ten Vincent? Jo, tady je, jsem si říkal, kam zase zasiflil. Víte, je pod... Ale už to nemám na starosti, promluv. Kurva, já jsem zapomněl, že teďko to má na starosti ten... No, no nic. Jasně, budeme to muset donést do obchodní čtvrti. To je zase kurva chození. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Tak jako u Dark Souls se naseru tím, jak tam vždycky chcípnu a tady se naseru, když musím zase někam jít. To je super, že to mají krásně vybalancovaný. To jsi zase ty? Ači, musíme si promluvit. O čem? Předem říkám, že do stoky už nejdu. Psích! Nevíš, s kým mluvíš, zaklínači. Já ti teď vysvětlím, co uděláš, a jestli nebudeš spolupracovat, půjdeš zpátky do lochu. Nechceš se vsadit, strážníku? Já se tu zrád sázím. Vsadit? O co? Vsadím se, že ti stihnu useknout nose dřív, než zase kýchneš. Tak co, vsadíme se? Ty jsi dneska ale protivný. Poslyš, vím, že po tobě jdou lidi ze Salamandry. A já vím, kde je najdeš. Vyřídíš je a budeš mít po problémech. A při té příležitosti pomůžeš i mně. Tak co? Uvidíme. Pověz mi, co víš. Salamandra téměř úplně ovládla zdejší trh s narkotiky a její vliv den ode dne roste. Kdo ví, co se stane, jestli se jí někdo nepostaví. A co je mi do toho? Jak co? Chtějí tě přece zabít. Mohl bys aspoň zjistit proč. Když je zlikviduješ, získáš potřebné informace a mě bys pak mohl donést drogy, které u nich najdeš. Zabezpečil bych je jako důkazní materiál. Kde mám začít? Podle jednoho mého informátora už má prášek akorát překupník Angus. Schovává se někde ve slamech. Musíme zjistit, odkud bere zboží. Bývá v hospodě, tam už se na něj doptáš. Jo, tak zabavíme jakožto důkazní materiál, jo, jasně, jasně. To je nejlepší výmluva, jakou jsem kdy slyšel. Zabavíme to. No já. Musí samozřejmě zneškodnit takovýhle nebezpečný materiál a Šémko je nejlepší zneškodňovač ohledně fistechu, takže myslím, že jsme to dali do správných rukou. Takže máme skočit do hospody za Angusem, který je tady místní dealer. Jeden z posledních, který, nebo možná úplně poslední, který tady ještě zůstal v tady té opozici Salamandry. To je zajímavý. Takže bychom tam mohli skočit a myslím si, že asi to zapíchneme v té hospodě. Protože už máme zase půl hodinku, ale tak stihli jsme vymlátit kompletně celý bažiny, takže myslím si, že to byl celkem slušný výkon. Ještě k tomu, když jsme kuchli obrovskou vyvernu, kterou jsem chtěl donést Vincentovi, i když Vincent už prostě nemá svýho stojáka z toho, když mu přitáhnu nějakou opravdu nádhernou mrtvolku. A tady je Carmen. To jsme zrovna tady natrefili na něco, co taky potřebuju. Vida, zaklínač se nám v pořádku vrátil. Hierofant mi prozradila lék proti likantropii. Musela bys mi ale říct jméno tvého milého. Jméno svého milého ti neprozradím, zaklínači. To ať raději zůstane vlkodlakem. Doufám, že ho tvá věrnost nepřivede do záhuby.
plná útržmrače. Tak to je na hovno, ale mohli bychom teď zkusit... Teď mě zajímá jen můj milý. To je uchadný, ale kvůli tomu jsem sbíral taky ty lístky toho kozího pisku, takže... Teď mě zajímá jen můj milý. No, v tom případě hodně štěstí, slečno, já na to tady seru, a tady je. Kdo seš? Na tom nezáleží. Jsi Angus. Kurva, jak na tom nezáleží? Chovej se slušně, hajzle. Vyklop, kdo ti dodává drogy. Udělal jsi chybu, neser se do věcí, které jdou vysoko nad tebe. Mluv, kdo ti dodává? Palip mi, já mizím. Ne, já myslím, že nemizíš, nebo takhle. To bylo působivý zmizení. Ty se snažíš utíkat. No běž, teď kdo ti brání? Když tebe někdo šikanuje, ty se snažíš utíct do svého malého hnízdečka. Vypadni. No tak dobře, tak běž, kurva, nebo tady strávíme celý den s tím, jak ho tady budu pošťuchovat, ale musím uznat, že to zdrhání mu vážně jde, je o hlavu menší než já. To jako, ty jo, to jsou sprinty. Takhle běhá feťák, nedělejte drogy, děti, tady vidíte ten následek. Úplně ztratíte kondici, vůbec, ale vůbec tady, ježiši, je tragédie. No nic, necháme ho doběhnout do té honory, protože jinak se tady ta část protáhne ještě na nějakých 50 minut. Zalítni tam, já tě tam vykuchám a budeme to mít hotový, dělej. Ty víš, že chceš do těle z těch dveří. No dělej, dřív než tam budu první. No, vlez tam, dělej. Nádherný, to ses mi teda schoval, absolutně nevím, kam jsi šel. Nemám ani tušení, nejmenší. Zbyl jsi tak rychlej, že zbyla jenom šmouha, kterou jsem následoval. Ty seš ale tvrdohlavej skurvysyn, toho budeš litovat. Předtím jsem se ptal slušně, ale když to nejde, zkusíme to jinak. Ježiš, on mě hnedka už bodá do pupíku, ty sráči, ty jsi tady sám, myslím, že bude mít nějakou zálohu. To je docela trapný, jako mně to přijde docela trapný ho tady takhle vykuchat úplně samotnýho, ale... Ještě jednu? To jo, oh yeah, tak. Ano, ty nožičky stejně nebyly zrovna moc k užitku. Přestihnu obrátit, působivý, hodně působivý. Tak, je tady nějaký důkazní materiál pro Šémka, který bych mohl zrovna zabavit, když už jsme v tom. Houska. Vynikající, kdybych neměl plný inventář, já to budu muset prodat do příští části. Tak, průvodní list se bude hodit, klíček určitě taky. A ještě něco vyhodím, aby jsme měli místo na prsten, ale to nebude potřeba. Pustíme tady všechny bílé orchidee, teda růže. Můžeme skočit za Šémkem, sice bude určitě zklamaný, že nemáme žádný féťo, ale... Blížíme se k tomu, kriminálka zaklínač pokračuje. Jo, my tam zrovna můžeme jít. Něco jako ON. Oh. To bude heslo, ON. To bude ONAN. To bude to správný heslo, to musíme jít vyzkoušet. Jestli tam bude možnost ONAN, tak na do ní prostě na 100%. Ale já budu muset nejdřív vyprázdnit ten inventář a donést tu trofej a pak teprve vlítnu do těch stok. Takže myslím, že to asi udělám až v příští části, protože jinak se tohle zbytečně protáhne a já to pak nebudu renderovat ve Full HDčku, co zase potom budu uploady, že to bude trvat půl poledne a YouTube při zpracování se z toho posere a budete muset čekat dlouho do noci. Každopádně, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Opravdu mě moc potěší, pokud hodíte palec nahoru nebo dáte odběr, pokud ještě nemáte. Vpravo nahoře, jako vždycky, máte zaklínač playlist tlačítko, kde najdete všechny části celý týhle série, hru dohranou od začátku do konce. A v popisku je ještě i můj Facebook a byl bych moc rád, kdybyste tam hodili palec nahoru. Protože na tom Facebooku zjistíte, co bude, co bylo a co zrovna teďko je, takže je všechno důležitý o kanálu. No a to je asi všechno. V příští části zničíme další buňku, pustíme se asi do té úplně, pak té hlavní, do té v té obchodní čtvrti, podle toho, jak to vyjde časově a jo. Takže nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další části zase nazdar!